Vy jste to kvůli Michalovi? Našli jsme jeho tělo. V řece. Je to ten Michal? Souzen za pokus o vraždu. Co udělal? Podnul nějakého chlápka. Věděli jste o tom? Jo. My potřebujeme zjistit, kdo vašemu tátovi ublížil. Jedna z variant by mohla být pomsta. Kamarádi z války, proč by ho teď najednou chtěli zabít? Kriminální policie, můžeme s vámi mluvit? Jestli se s náma nezačneš bavit, tak přesně za tohle tě totiž pošleme sedět. Odznak Vysočina, už teraz na Vojo a vo štvrtok o 20:30 na Markíze.